že točím to ještě dneska, teďka tady přišla a jsem dotočila Majinku. Takže tady je teda Majinka, je to teda kočička, takže je vlastně krásná. Krásná, vidíte, je bez ocásku, chudáček. No, a ji neovlivním, že se poprala s kocourem. No, můj miláček Arčík, to je tady jako vždycky včera, protože žádali Arčinku. Arčunko, no jo. Tobě už jsem si očíma. On mě líže. No, ty můj miláčku. Miláčku, hej. A brzdí, Arčinku, sedni a zůstaň. Majinku, tady je teda můj hej, Arči. Majuš. Nebůj, jak se protahuje krásně. Krásný kocourek. A jak vidíte, je teda černo, hnědo, na hlavě má i takové šedá, nebo nevím, jaká to je barva, vidíte? Vidíte, takováhle zelená, jako kočipy? No a ještě bílou. Je to moje majnečka, kterou miluju, že? Ty dám a vrní. Jestli to slyšíte, nevím. Tak, teda. A tohle bude asi skoro všechno o videi o Majdě, protože jsem ji vlastně nemohla najít. A všimla jsem si, že jak jsem tam hýbala tou kamerou, tak jsem si potom všimla, že ona tam vlastně byla, ale pak utíkala už přes plot. Tak se omlouvám, že jsem si ji nevšimla. A jo, takže se vážně moc omlouvám a za chvíli se s vámi asi rozloučím. Ještě tady s mojí Majinkou, ona má krásné zelené očička. A teda i když ztratila ocas, tak má furt tu samou rovnováhu. Já to teda ukážu. Já nechci nějak děsit, já mám totiž ráda. Já jen dupu, když chci nějak vyděsit. A to moc často nedělám. Majunka. Co dneska je krásný den, co mají? Tady je příčobice. Počkám, až poběží, jo? Už je to? Dívejte se. Tady je Arčínek. Se chce drbat. Já zase počkám. Čičinka! Nechci děsit. No, oni spíše strach. Protože mě ještě něco udělá, můj bubík. No, tak asi její rovnováhu neuvidíte. Arči! Vidíte? Tulící se vás! No. Arčiku, hodnej. Takže teda už se rozbíhám. Nebo určitě někam teda půjde. Buď půjde tam, anebo přesně ano. Sem. Co chceš, Majduška? Tak jo, a tohle bude vše o videu o Majdě. Vidíte, že tady vyskočila. A my se s váma loučíme a ahoj.